Dává, že bude mít poškrábaný autobus. Tak si tím. Čau. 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 No, tak jako já jsem sem přijel, protože se mi chtělo a už jsem tady jako po 8. Po 8 jako v životě už se tady snažím prostě získat ty peníze, protože já jsem neskutečně chudej. Prostě potřebuju ty peníze, jako jmenuji se Ondra Šler, jo, a je mi jako 13 a vlastně potřebuju ty peníze, takže já to tohle rok chci prostě vyhrát. Prostě to musím vyhrát, protože jestli to nevyhraju, tak prostě já už nevím. Já už budu ztracený pod mostem někde. A co ty? No, já jsem jako port a přijel jsem sem, protože tohle pro mě prostě není výzva. Já už jsem tady byl po 9. a 8krát jsem to vyhrál. Jednou jsem byl na 2. místě a přijel jsem znova vyhrát. Takže obhájit. No, jasně. Nejlepší. Dobře. Nejlepší z nejlepší. Bezva. Helejte. A myslíte si, že budete mít dobrou skupinku? No jasně, že budu mít nejlepší skupinku. No, tak já jsem Matěj Hodina a přihlásil jsem se do hry Kdo přežije, protože jsem to viděl v televizi a chtěl jsem se tady taky se všema hádat. No, jsem z Jablonce nad Nisou a jsem spokojený se svým kmenem, jakože hodně. Třeba tady, jako říkám. Ne. Jo, řešte to tady. Pak to budete použít, některýkrát to bude záleží na tom, jak bude těžká. Opatrně, jo. Tak já jsem tady Tomáš a přijel jsem sem, abych vyzkoušel své znalosti o přežití v různých podmínkách a tak. Ale když zrovna vyhraju, tak ty peníze nebudou taky vůbec na škodu. Kmen je výborný, myslím, že líp jsem si vybrat nemohl, že lepší už tady prakticky není a myslím si, že rozhodně ta šance na výhru tam je. Hlásil jsem se hlavně kvůli výhře, protože stavíme barák s rodinou, takže bych chtěl ty peníze dát na to. Nejsem z toho úplně veselý, protože jsem viděl spoustu jako velkých protivníků tady. A tým bych řekl, že máme celkem dobré, jenom asi na slabší členy, takže doufám, že mě nevyřadí dřív, než mi je. Jinak už se těším, až postoupíme do další fáze hry. Tak jsem Adam Hanuš, jsem z kmene OMTP a chci vyhrát. Myslím si, že na Ostravě hnactví půjde Lamina, protože nevím. Nebo protože skoro vyhráli. Já se jmenuji Mario, už mi bude 10 a jsem v týmu OMTP a proč jsem se přihlásil, protože jsem myslel, že to bude sranda a je to sranda. Výzva o imunitu nám docela šla. První jsme vyhrávali jeden tým, pak jsme je porazili, ale myslíme si, že vyhrála Afor. No, nevím, jestli půjdeme na ostrov vyhnanství, ale kdo ví, jestli nás vyberou nebo ne. Tak já jsem Lucka. Tak já jsem Míša a do soutěže jsme se přihlásili spolu, protože chceme vědět, jestli přežijeme a poznat nové lidi. Tak teda ta výzva nám jako moc nám nešla, ale nakonec jsme to udělali. Poslední asi nebudeme.
A tak jako na ostrov vyhnanství bychom to tak jako možná přáli, aby se tam koukala Agi, možná, no. Já se jmenuji Daniela Maříková a je mi 9 let. A chtěla jsem zkusit, jestli přežiju. Já jsem Nikola Vlková, je mi 13, můj kmen se jmenuje Lamina a chtěla jsem zkusit, jestli přežiju jako v přírodě, jestli jako dokážu rozdělat oheň a tak. Chci vyhnat kmen na ostrov vyhnanství Mogo Mogo, protože nás asi brzo rozdrtí a bude před náma, že bude vyhrávat a my budeme prohrávat. Já bych chtěla taky vyhnat na ostrov vyhnanství Mogo Mogo, protože jsou trochu špatný a to. Takže dnešní souboj o imunitu a symbol imunity získává kmen La Flor. Takže na večerní kmenové radě vlastně pro La Flor nesmíte hlasovat o tom, že vlastně by zítra ztráceli body. Takže La Flor zítra má jistotu, že budou mít plné body. Tak, kdo chce imunitu? Tak. Oni to ale neměli vyhrát. Ne, obě. Ukažte mi to takhle. A teď to spálíme. A proč je volíte? Ať si ten pokles bodů užijou. My je nenávidíme, bude to tak. Zničit! Tak plíme si čaj, protože prostě jsou moc dobrý. Jsi silný soupeř. Protože jsou prostě Protože on by mohl být hodně silný a mohl by nás tady všechny rozdrtit, protože on se jako prostě, on se nezdá, jo, ale on prostě, to je formát, fakt jako, to je prostě Honza Cílus, nemám jiný důvody. Děkuju za rozhovor. No, protože jsou velká hrozba. Takže děláme to neradi, ale jsou moc příliš nafoukaní a silní. My hlasujeme pro Sukjaj, protože jsme moc chytrý a my moc chytrý nejsme, tak jsme to vyhráli. Všechno kvůli penězům. Celkem se bojím, protože jsme čtvrtý, takže doufám, že nás nechají být pro dnešek aspoň. Zatím nevím, koho vyřadíme, takže vedoucí se o to postará 100%. Prohrajou Mogo Mogo. Prohráli včera a dneska prohrajou taky. Potřebují ty body dolů jako sůl. Už po druhý. Máme dobrou náladu. Jsme v pohodě. Mogo Mogo. Mogo Mogo. Zatím jsou docela sedí. Tady je vidět, že nechodíš na indiánky. Ne, tady ne, bychom advokát. No, nehoří. Úžasný. Jsi už tady od jiný skupiny? Máme, no, ale koukni na to. Tyhle už na tebe, jo. Ty vole, jo, to se teda na mě pojď. Jak se dostanu sponzory, takhle ty si budou nazvat jenom to.
jeden. Máš tam dobrý, tak pojď tam na zem, Míšo. Pojďte rychle, poběžte za vás, máte tady úplně v pohodě. Kam? Tam. Malky trošku doleva, doleva na hřice. A teď doleva. No, teď se pohni, máš to před sebou, Malky. A teď se pohni, a pojď ke mně, pojď. Honzo, teď rovně, přesně, pojď rovně. Před váma trochu doleva. Vpravo, Míšo. No a rovně, pojď rovně. Jo, rovně. počkej. Rovně, ještě rovně. Můžeš rychle trošku. Tam by to někde mělo být, No a teď Míšo. se pohni. Po pravým Pohni se a boku. doleva, trošku. No a Matěj, vyběžte rovně. Dobrý, a pojď ke mně. Malky, ty Mám. doprava, trošku doprava. Skočím tam. Víťo, musíme měnit strany, nebo nemusíme? Nebudu škodit teď. A jdeme. Podávejte nám ty míčky. Míšo, ty podávej míčky. Lea bude... Podívejte se mi ještě na... Prosím, netočte maniačky. A není... Dej další provázek a rychlej. Rychluj, ty vole. Rychluj, optimální rychlost. Je to další, ale Tak, jak se vám líbila včerejší odměna? Včerejší odměna úplně super. Bylo to super, konečně jsme si mohli dát nezdraví věci. Piknik byl boží. A hrozně zdravý jídlo tam bylo. A proč jste si vybrali zrovna Manihiky s váma? Protože jsme nejlepší kámoši a pomáháme si tady v celotáborovce. Myslíte si, že vyhrajete hru Kdo přežije? Myslíme, že Jo, vyhrajeme, máme docela velký náskok a náskok. dobrý tým. A co uděláte s výhrou, když to dopadne dobře? Dáme Kleinovi na barák, protože staví. Holky, jak se vám líbila včerejší odměna? Jo, bylo to super, že jsme se tam tak všichni sešli a pokecali jsme. Hlavně díky tady La Flor, takže jim ještě jednou děkujeme. No a bylo to krásný. Myslíte si, že máte na to vyhrát soutěž Kdo přežije? Myslíte si, že vyhrajete? Myslím si, že to vyhrajeme určitě. Jo, my zítra dáme tu hru, takže budeme mít dvojnásobek bodů, takže to vyhrajeme. Ne. V pohodě. Kubo, jak se ti spalo na ostrově Vyhnanství? Jo, bylo to tam dobrý, protože byla výjimečně teplá noc, takže i ráno, takže to bylo fajn. Normálně tam prej je zima, ale teď ne, teď tam bylo dobrý. A proč si myslíš, že vás La Flor vybrali? Jste v konfliktu? Ne, my nejsme v konfliktu. My jsme se s nima nejdřív domluvili, ale Němec se nakonec prej přemluvil, takže jsme tam šli místo něj. Tam je melon. Je tam melon. Honziku, jak se těšíš na ostrov Vyhnanství? A tak těším se hodně, že jo. Bude to moje první noc pod stanem. Takže se těším hodně. Tak Matěj, co ti tahle hra dala? No, dala mi určitě hodně zkušeností a taky jsem se naučil teda přežít v přírodě. Hodně jsem se u toho bavil. A co lidi, kteří tady byli v té hře? No, někdo mě celkem jako štval. Nejvíc mě asi naštval Marek. Matěj, myslíš si, že jako oj, tu taky máte na to vyhrát tuhle soutěž, že ji vyhrajete? No určitě máme na to, no. Já si myslím, že ji musíme vyhrát, jinak to není možný. Těch 50 000 musíme získat. A konkurence je ale silná, ne? Myslíš, že na to vážně máte? Co třeba La Flor? Ti vypadají, ti si jsou taky jistí, že vyhrajou. No, to ty jsou docela silný, no. Ale jste lepší. No, to nevím, ale myslím si, že máme na to vyhrát. Na Vyhnanství to bylo prostě fajn a dobrý a úplně se mi to tam líbilo. Leo, bojíš se Vyhnanství? Vyhnanství se nebojím a těším se, až tam přespím. Sašo, co ti tahle soutěž dala? Tak spoustu zajímavých zážitků, nových přátel a ostatních věcí. Jak se ti líbilo ve Vyhnanství? Bál jsi se? Ne, jste trošku tvrdá zem, ale jinak super. Petře nám říkala pohádku.
Honzo, myslíš, že tvůj kmen Ravu vyhraje tuhle soutěž? Jo, my jsme prostě dobrý, prostě vyhrajem. Jsem Jiřík a přijel jsem sem, abych vyhrál hru Kdo přežije. Manhik je nejlepší a vyhraje to. Takže já si myslím, že závěrečnou hru dáme tak na 100%, protože teď máme velkou šanci se uchytit někde ve vyšší pozici. Cítím šanci, takže se ji snažíme chytnout, co to jde. Kmen máme dosti silný, aby jsme všechny porazili a jdeme do toho. Hi, I'm Malcolm Edwards and I'm gonna win this. You're going down! My to vyhrajeme a všechny kmeny porazíme na kolena. Ahoj, jsem Simča Zemanová a přihlásila jsem se sem do hry Kdo přežije, protože jsem chtěla vyhrát 50 000. Akorát jsem nevyhrála, protože Verča Maříková a další mě vyřadili z této hry. Takže dneska ve čtvrtek 27.8. odjíždím ze hry Kdo přežije. Čauky. Tak, na kmenovou radu. Nemáme žádnou strategii. K čemu nám jsou strategie? Jsme už skoro první. Jsme kousek. Prostě vyhrajeme. K čemu strategie? Na co by nám byly strategie? To mi povězte. My jsme prostě nejlepší. Ostrov vyhnanství. Nebylo to tam snadné, ale zvládli jsme to. Nápovědu k imunitě jsme bohužel nenašli, jelikož se nám tam spalo tak špatně, že nás nebyl schopen probudit ani náš hlavní kmenový šaman. Musela jsi to vzdávat? Jo, musela. Proč? Když se tady máš hezky, co ti tu vadí? Jídla máme dost, příbytek jsme si postavili. Tomuhle říkáš příbytek? Tomuhle říkáš jídlo? Ano, říkám. Protože jest doma, co máš a v cizině, co ti dají. Ty seš pak hroznej, víš o tom? Vím. Víš, proč to vzdávám? Nevím. Protože tě mám plný zuby. Ty máš zuby? Já myslím, že ti včera vypadaly. Já se jmenuji Honza Círus, jsem z Friedlandu a do té soutěže jsem se přihlásil, protože jsem chtěl prostě vyhrát. A mám k tomu nakročeno velice dobře. Dneska vyřadíme La Flor, jsou před náma, těsně o pár bodů, ale dneska půjdou a zítra je porazíme a vyhrajeme celou hru. No, když nás ten den vyřadili na ostrov vyhnanství, tak mělo pršet, do toho foukalo, pali větve ze stromů. Já jsem se tam vůbec nevyspal, spal jsem tam krásně na kořeni a spal jsem asi celkem 4 hodiny. Ráno jsem vstal za úsvitu, šel jsem na skrytou minutu a nic jsem nenašel. Hej, co tady? Všichni sem, tak to máš teda problém, kamaráde. Jak to, že tady máš čokoládu? Čokoláda je zakázaná! To je moje věc! Dost! Díky. Chtěl by tam pak to střihne. V Tichém oceánu se plaví loď Utopenka pod velením kapitána Topinka. Po vzoru několika odvážných objevitelů dosud neobjevených zemí se vydali na moře na vlastní pěst. Kapitán Topinka dal dohromady posádku a nyní se jeho loď Utopenka plaví s větrem v plachtách pod dobrým počasím na jih. Ale Kapitáne, máme problém, podívejte se. Aha, už to vidím, tamhle to je. Tamhle, kapitáne. Tak tamhle to vidím, tak tamhle to je. A cože tam je? Bouřka a rychle se blíží. Dobrá, teď zkasejte plachtu. Ráhnu dolů. Vesla do lodi, ale hlavně mi udělejte rum. Kapitáne, pozor! Naučte se. A tak loď Utopenka kvůli špatnému počasí a slepému kapitánovi ztroskotala na útesech a všichni členové posádky zemřeli. Až na jednoho.
Kde to jsem? Asi to budu muset prozkoumat. Aha! Už vím! Já jsem v pralese! To jsem se chtěl jaký. Kdo jsi? Já jsem Tarzan, vládce džungle. Pojď, zavedu tě za naší gorilí tlupou. Dobrá, tedy letní. No to je gorilí tlupce. Ještě mě. To je v pořádku, on si tě očuká. On ke mně měl čuchat. Ale měl jsem se na Vánoce, tak tady není, jako nic není. Porazil Tak si tolik vůdce nevoním. tlupy. Ty máš ten klacek. Dělej. A tak kapitán Utopenka žil několik dní jako vůdce tlupy, ale jednoho dne se stalo tohle. Co říká? Že jedno z našich goril zajal zlý lovec. Musíme ji osvojit. Tarzane, předveď se! No, budeme ji tady muset osvobodit sami. Veď nás. Kde je? Vyhráli jsme! A tak kapitán Topinka žil jako vůdce tlupy ještě dlouho potom, co se tento příběh udál, než ho našli první osadníci a vzali ho zpět do civilizace. O jeden bod méně než předposlední se umístili Lamina. Jo. Že na 9. místě jsou ty, co byli celou dobu na posledním, takže dneska se posunul na 9. místo Funk se 134 body. No hlavně ty si mám všechno na povel. Petříku, koukej. Ale?
Ale i ty, co dostali odměny, tak poslouchají. Funk, Lamina, dávají pozor. Tak. 8. místo, tam už byl trošku větší rozdíl. Ty měli o 30 bodů skoro víc než Funk. 163 bodů a byl Talkman Rabu. Já si úplně pamatuju, jak jsem si tak jsme šestí. Ne, a už je vedou se. Máme tady 7. místo, 173 bodů, takže o 10 bodů více. A na tomto místě se umístil kmen Ometepe. Šesté místo, 181 bodů, bylo to opravdu vyrovnané, dneska se to celé mohlo posunout úplně jinak, takže 181 bodů a 6. místo pro kmen Koror. Tak, na 5. místě o 4 body více než Koror se umístil kmen Mogo Mogo. Medaile. Tady už to bylo zase vyrovnanější, tady už se dostáváme přes 200 bodů, takže o 40 bodů skoro víc než kmen Mogo Mogo. Takže těsně po stupni vítězů se umístili členové kmene Manihiki. Jeden to láš, řeknu Ondrovi. Do školy první. Řeknu Ondrovi. Ondro, teď to poslední. Jedno
Pane mi to zkazil. Takže 228 bodů. A třetí místo získává Kmen. A i tu taky. 228. Tak kdyby nás to měli oni rád, ještě bych jako, že A máme tady poslední, respektive první dvě místa. Poslouchejte, Frank taky poslouchá. Všichni dávají pozor. Mezi prvním a druhým místem byl rozdíl celého jednoho bodu. 242, respektive 243 bodů. Takže na těch 20 nebo 30 hrách, kolik jich bylo za tábor, to je opravdu minimální rozdíl. Mohlo rozhodnout jedno neuklizení stanu, nebo že se jednou nestali na rozcvičku včas a podobně. Takže opravdu rozhodují i takovéhle detaily. Takže na druhém místě těsně nepřežili Kmen Sukjaj. Kde první? Laflor. A tím pádem už je jasné, že letošní sérii, kdo přežije Černousi 2015, vyhrává Kmen Laflor. Je to dobrý. To teda jo. Tak. Skončili jsme čtvrtý. To blbý. Je to dobrý. A vám smíšný. Táborové obědí! Tábor už končí, bohužel jsme nevyhráli, ale no co, těším se domů.